první kolo divize Jih nás poslalo do nové včelnice na místní dvoudráhu. Zatímco domácí mají léta stejnou sestavu, tým Jihlavy prochází generační výměnou, ale i přesto byl velkým favoritem. V první dvojici po skvělém výkonu Pavla Domina brali bod domácí 1-0. Jihlavský Martin Dolák to neměl ale vůbec jednoduché. Pak ovšem přišla krasojízda hostí. Nejprve Jirka Pártl srovnal na 1-1, poté kapitán jihlavských dětí, jak nás domácí hráči překřtili, Kuba Čopák otočil bodový stav na 2-1. Nové boty a pevnou ruku od Robina Parkana si vzal na sezónu matador jihlavských kuželek Jarda Matějka a zvýšil solidním výkonem na 3-1 pro hosty. Nová akvizice v týmu jihlavských Lukáš Novák těsně vyhrál. Zahrál taktéž pěkný výkon 4-1 pro Jihlavu. A na závěr korunoval přesvědčivé vítězství jihlavských s kvostným výkonem 506 kuželek Ondra Matula. 7-1 pro KK Jihlava. K výkonu přišel gratulovat i Jarda Opl. Tak čau, příště.